Nahrávání. Dobrý večer všem, kteří teď ještě v tuto chvíli jste se připojili na mém začátku. Tady se představuje video Unika, tropický klimatický Unika, který je připravený pro jízdy v Šarže, v Dubaji, kde je, myslím, že máme tu informaci, že v tuto chvíli se připravuje. Vemte si, že je to takové malé letadlo, ten útroby toho všeho technického systému a technologického, tak je obrovsky důležité, a to, aby dojel tento unikár do cílové stanice ve Spojených arabských emirátech do města Šarže. Je zde i vidět náš poligon, certifikační park, reprezentační park, prodejní park. Ano, tady je vidět, kde se vlastně prvně zhmotňuje naše reálná, už teď v tuto chvíli faktická kolejnicová strunová doprava. Celý tým, který připravoval náš unikár, říkám náš, protože my jsme spoluvlastníky a podílníky této společnosti. Tak, video skončilo. Tak, dovolte mi tedy, abych se představil. Jsem Ruda Weigl, pocházím jako rodák z Mladé Boleslavy, to znamená z města automobilů. A jako, dá se říct, takového srdcového člověka, který 25 let pracoval ve společnosti Škoda Auto, Mladá Boleslav, tak přišel den, květen 2016, kdy mě můj kamarád oslovil na tuto technologii a mě to nějakým způsobem oslovilo a dalo mi to smysl. No a to, co jste vlastně teď v tuto chvíli viděli na tom videu, tak to je ta jedna, jediná pravda, která existuje teď a tady v této přítomnosti. A pro vaši vizualizaci, já v tom květnu 2016 tak jsem měl před sebou pouze tento papír na stole ležící prezentaci, na které já jsem se rozhodoval. A tady jsou nějaké investiční balíčky, nějak tak je asi vidíte. Pak tady byla šestistránková prezentace, která mi byla představena mým kolegou. A teď si v tuto chvíli si vemte, na čem já jsem se rozhodoval a na čem vy se teď v tuto chvíli rozhodujete. To říkám třeba i pro ty lidičky, kteří se připojí z toho záznamu, a tito lidé, kteří tam teď v tuto chvíli jste a jste připojeni online, tak samozřejmě použijte, prosím, toto video i dál těm klientům novým a dejte jim tu možnost a šanci se podílet na něčem, co bude mít do 10 let 50% dopravních prostředků. Nebo budeme mít tu, tak jak říká pan Junický a vlastně vynálezce, vizionář a generální konstruktor této společnosti, tak říká, že bude mít 50% spoluúčasti na dopravních prostředcích, řeknu, po celé zemi. Takže mé představení tak nějak proběhlo. Teď
bych vám se chtěl zmínit o naší české konferenci, která je 29.9., což je za pár dnů, za pár hodin. Je to v hotelu Sono v Brně. Prosím, přijměte naše pozvání, srdečné pozvání na tuto konferenci. Rádi vás tam uvidíme, protože kde jinde se dozvědět ty nejnovější, nejúžasnější a nejpotřebnější informace o našem projektu Skyway prostřednictvím nás, mnou, lídrů z celé České republiky nebo lídrů, kteří se starají o tu Českou republiku, tak samozřejmě zde dostanete ty informace a samozřejmě potkáte se i s důležitými lidmi, s investory stejného smýšlení o tom, že tomuto projektu dali tu šanci a příležitost a vlastně ho podporují tím, co já vám potom na konci nebo v druhé části mého webináře vám ukážu tu investiční možnost, tu příležitost, která tady je v dnešních dnech v této přítomnosti. Takže tady jste viděli tu upoutávku na pozvánku. Přepnul jsem to na další slide a tak, jak nám bylo přislíbeno, tak tady vidíte, že je Skyway Capital, to je stránka z osobních kabinetů, které teď v tuto chvíli každý investor má. A tady, kde jsou události, které rozkliknete, tak se vám rozbalí stromeček, žebříček, kde dole jsou mezinárodní konference nebo slovo konference, a když na to kliknete, tak se vám rozbalí tato pozvánka právě na podzimní konferenci v Brně, kde se dozvíte ty patřičné informace o tom, kolik to stojí, jak lze pozvánku zaplatit, neboli vstupenku, komu volat, řečníci a tak dále. Jak říkám, je nutné u toho být a být zde. Přepínám na další. Chtěl bych vám, řeknu s radostí, představit tady pána, který je tou podporou nebo takzvanou péče o zákazníka, který je tou podporou pro Skyway Capital. Je to Igor, který sedí v Moskvě a volá na každého nebo na každému klientovi v České republice i Slovenské republice a je to v podstatě takový ten informační zdroj, co se třeba děje, nebo jaká je novinka, nebo co se třeba bude dít. Jinak tady vedle ještě Igora stojí Dáša Chlebíková, což je můj životní partner a i nedílným partnerem i v projektu Skyway. Takže tady jsme se vlastně prvně s Igorem potkali na Ecofestu 17.8. teď, kde jsme se všichni investoři potkali. Bylo tam 6 tisíc investorů, necelých 6 tisíc investorů, kteří se přijeli podívat na Ecofest 2019. Byl to čtvrtý Ecofest, který byl prostřednictvím společnosti GTI, Global Transport Investment, který byl uspořádán opět pro investory. No a abych už přiblížil i tu naši kolejnicovou strunovou dopravu, jak je zde napsáno, systém řeší takzvaně 4 v 1. Máme osobní rekreační, ta by se dala tak nějak propojit a spojit dohromady, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Přesně jak tady vidíte na těchto obrázcích, tak vidíte, že ta osobní městská nebo vysokorychlostní dráha může být propojená i s tou nákladní dopravou. V tom reliéfu krajiny vidíte, že ty traťové systémy mohou být umístěny ve velmi složitých krajinných oblastech, ve chráněných
oblastech, v korytách řek, bažinách, nad rybníkami, nad pěšími zónami, nad dálnicemi, nad železnicemi nebo vedle, to už je jedno, podle toho, kde bude naše doprava požadována a jakým způsobem bude implementována do té oblasti. Tak to v té vizualizaci. No a kdo je tou duší a technologie vůbec, kdo pro nás tuto možnost a příležitost sestrojil, vytvořil a vlastně už teď v tuto chvíli v tom reálném čase a v reálných faktech hmatatelně zobrazuje, tak je to Anatolij Eduardovič Junický. Je to vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér GTI, Global Transport Investment, své společnosti. Je to kapitálová uzavřená společnost, která v tuto chvíli není tou veřejnou firmou, která může v tuto chvíli, řeknu, obchodovat se svými podíly. Ty upřesním v té mé investiční, v tom mém investičním bloku, že teď v tuto chvíli získáváme podíly na společnosti. Je to řídící pracovník dvou projektů Organizace spojených národů, kterou obdržel v roce 1998 a v roce 2001. A teď si zde vemte, že tento člověk má více jak 150 vynálezů a patentů, ale teď v oblasti stavebního inženýrství, dopravních transportů, elektrotechnického a chemického průmyslu, bioinženýrství. Na druhé ruce držím myš a běhám s ní tady po obrazovce, ale vyjmenoval bych vám ještě další vynálezy a patenty v jiných oblastech. Více jak 20 monografií a 200 vědeckých prací. Já jsem se v podstatě na při seznámení s tímto projektem, tak já mám, prosím pěkně, zemědělskou školu s maturitou. 25 let zkušeností ve Škoda Mladá Boleslav v průmyslovém odvětví. Odcházel jsem v podstatě z technického vývoje. A já jsem si jenom promítnul, čím vlastně pan Junický nás může oslovit. To bylo to moje, co mě vlastně oslovilo. Ten člověk má za sebou neskutečné množství prací, které jsou pro nás absolutně viditelné, čisté. Můžeme si ji přečíst v těch knížkách, které pro nás vydal, a nebo na webových stránkách, kde je jeho webová stránka junicky.com, kde už tuším, že přes 8 nebo 9 let fungující webová stránka, na které se můžete dozvědět o jeho pracech, o jeho osudu, o jeho životním příběhu a o dalších projektech, které pan Junický, řeknu, má pro nás, pro spoluvlastníky a podílníky této společnosti připravené. Tak asi takhle. Tady vidíte ty diplomy a patenty, ocenění v rámci nových inovativních technologií. Jdeme dál. A v tuto chvíli jsme dostali, my všichni, kteří tady jsme na té planetě, na té zemi, tak jsme dostali od společnosti takzvaný white paper. Můžu to přeložit jako business plán. Můžu to přeložit jako obchodní model. A v tomto 103 stránkovém dokumentu, nebo v tomhle tom business plánu, tak je tady úplně úžasně napsáno, co v podstatě ta kolejnicová strunová doprava představuje. Jestli si uděláte print screen nebo vyfotíte tento obrázek, tak je to úplně jednoznačné vysvětlení, co je Skyway technologie.
podporující ekologicky šetrnou dopravní infrastrukturu. Naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblasti dopravy, stavebnictví, zemědělství a biotechnologie, což se zmíním v dalších slajdech. Proč tyto oblasti zemědělství a biotechnologie jsou vůbec v tomto Skyway společnosti zvýrazněné? Řeknu železniční vozy, překládal to Google, prosím vás. Takže já řeknu naše univozy. Skyway se pohybují nad zemí na speciální vysuté kolejnicové dráze, která optimalizuje aerodynamiku, což uvidíte posléze, zvyšuje rychlost, zaručuje bezprecedentní bezpečnost a zajišťuje racionální využití půdy a zdrojů a minimalizuje poškození životního prostředí. Bude tento webinář ze záznamu. Zde si to můžete potom vyfotit, udělat print screen, poslat dalším, co v podstatě naše Skyway technologie jednoznačně tady zvýrazňuje. Já pojedu dál. Tady je další kniha, která byla vydána měsíc před Ecofestem. Byla uzavřená tato kniha měsíc před Ecofestem, tato stránka, v podstatě tyto stránky, a byly pro nás vytištěny přímo na Ecofest 17.8., kde jsme si tuto knihu mohli zakoupit. A tato kniha hovoří o bezraketové industrializaci vesmírného prostoru. A tento program se dostal do programu Organizace spojených národů pod názvem Udržitelné zdroje. Abych nějak přiblížil i ten náš systém. Co je vlastně tím systémem? Ještě to jsem vám řekl, co je kolejnicová studová doprava. Tady, kolik systémů už v dnešní době máme, což je polopružný systém, kde vidíte, že ty naše vozy jsou závěsné. Potom máme tady pevnou estakádovou příhradovou estakádu, kde vidíte, že nahoře se pohybuje naše vozy, i dole se pohybují naše vozy. A tady to je celá pružná doprava. Plus tři traťové systémy. Takže teď v tuto chvíli říkáme, že pan Junický pro nás připravil šest traťových systémů. A ty vozy se pohybují, nebo jsou tím zdrojem, jak se mohou pohybovat, tak je takzvané motorové kolo, nebo motorkolo, které je tady vedle ocelového kola, které se pohybuje na těch ocelových kolejnicích. A tady tento protiskluzový systém, nebo protibezpečnostní systém, nebo jak ho nazvat, to je potom už podle i Google a tak dále, jak nám to přeloží buď z angličtiny nebo z ruštiny. Ale tento bezpečnostní systém vylučuje 100% nehodovost nebo vykolejení našich unibusů, našich vozů na tomto kolejnicovém systému. Tak, dále. Co je tím i zdrojem, nabíjecím zdrojem? To jsou v reálu, kde jsou zvýrazněny a kde jsou postaveny, tak to je na tom našem poligonu. 60 km od Minsku, v městečku Marina Gorka, kde vidíte větrné turbíny a solární panely, které nabíjejí ty naše stroje, naše vozy do litiových baterií. A abyste si dokázali představit ten složitý systém, který je, tak zde ta červená šipka ukazuje to motorové kolo. Vedle vidíte ty ocelové kola, které se pohybují po těch kolejnicích. Tady vidíte v podstatě třmenovou brzdu, kterou vidíte třeba skrze automobilový disk na vozech, tak to je třmenová brzda.
A prosím vás, tady ten systém, tady jak vám to tady kroužkuju, tak to je ten protiskluzový nebo protibezpečnostní systém, který vylučuje to vykolejení těch našich strojů. A z mého, řeknu, technického pohledu, já říkám, že tento systém opravdu je tak sestrojený, který je vlastně zakousnutý do té kolejnice, do té ocelové kolejnice a vylučuje to vykolejení těch našich vozů. Náš systém je popisován jako nejbezpečnější dopravou, která kdy byla teď v tuto chvíli vynalezena a je představována veřejnosti. Dosahujeme opravdu neobvyklou vysokou rychlost. Nikdo nám nevadí, protože se pohybujeme tady, jak vidíte, na té druhé úrovni. Jsme šetrní k životnímu prostředí, nízké náklady na výstavbu. Tady vidíte ty podpěrné pilíře. To znamená, dole může být samozřejmě beton, udělaná díra, zalité tyto pilíře do země, ale nemusíme dělat ty násypy nebo bagrování těch násypů v představě budování železnic nebo dálnic nebo jakýchkoliv dopravních infrastruktur, které jsou teď v tuto chvíli technologicky stavebně udělány vlastně v současné době, které jsou platné pro to stavebnictví v současné době v té naší zemi. A absolutní komfort. Sami jste to viděli, jaký komfort je v tom emirátském unikáru, který bude představen veřejnosti a vlastně i teda arabskému státu nebo emirátským lidem, v jakém komfortu bude představen těmto lidem, kteří tu dopravu po nás chtějí, vyžadují, protože vědí, jak ta doprava je v těchto oblastech, jak je pro ně velkou výhodou. A proč tady mám zmíněno auta, letadla, železnice, vrtulníky? No ty už tu historii nějakou mají. Ale my samozřejmě tou naší dopravou musíme nějakým způsobem ji představit. A to je právě prostřednictvím toho polygonu v Bělorusku, 60 kilometrů od Minsku, představit ji těm podnikatelům, prezidentům zemí, velkým investorům, velkým firmám, televizním stanicím, rozhlasovým stanicím a dalším lidem fyzicky a v tom reálu ji představit. Tady dole ten zelený nadpis, tak to jsou hlavní webové stránky, na kterých se můžete dozvědět vše, kompletně vše, co ta naše doprava umí, co popisuje, jaký je významem a jaký je principem. I tady je prosím napsáno, že naše doprava je odolná vůči silným deštím, silným snížením, písečným bouřím, které se v podstatě teď mohou i projevit právě těch ve Spojených arabských emirátech. Tsunami, ledovce, teroristickým činům, vandalismu a další výhody, která ta naše doprava má a splňuje a může ji i pan Junický samozřejmě i představit. No a i pan Junický někde začal, tak to je představa pana Junického, kde teď, kde začínal, kde pracoval, jaký stůl, 40 let vyvíjel tu naši dopravu a vyvinul ji do té reálné představy a prostřednictvím nás, řeknu lidového investování nebo sdílené ekonomiky, taky vlastně představuje teď světu.
Tady je naše skupina, která letos 17.8. navštívila právě ekotechnopark. A tady nahoře je už první reálný test, který se uskutečnil na trubkové kolejnici, na trubkové strunové kolejnici. A z tohoto testu už vzešly 4 patenty. Tady vzadu vidíte tu systémovou budovu a tady i v této budově právě je umístěn ten historický stůl pana Junického. To už jsme uvnitř systémového domu a kde je po stěnách tohoto systémového domu, tak je časová osa od roku 1977, kdy vlastně pan Junický začal konstruovat tu nadzemní dopravu. Tady je i ten bezpečnostní inteligentní systém, který je umístěn okolo našeho polygonu v ekotechnoparku a který vlastně senzoruje nebo kontroluje ten pohyb v ekotechnoparku. Na těch stěnách jsou samozřejmě potom ty diplomy, patenty. A jsou i zde zvýrazněny moduly, které se v roce, řeknu, 2014-2015 pohybovaly na zelené trávě, ještě kde nebyla ani postavena, nebo nebyl ani kopnuto do našeho ekotechnoparku, který je vlastně bývalým tankodromem v této oblasti, tak pan Junický ukazoval tyto moduly, že takto se budou pohybovat nad zemí nebo na druhé úrovni s osobami, s pasažéry a takhle asi budou ty moje vozíky vypadat, které i v této chvíli tady za mnou, nebo v tento Unicar, který vidíte tady, tak už je to v podstatě čtvrtá generace, designová čtvrtá generace, která je už v tom reálném obraze. Unicar, tady vidíte i název Dubai, tyto dva moduly, modely Unibike a Unicar byly od konce minulého roku byly představovány právě Spojeným arabským emirátům na různých veletrzích, na různých přednáškách, seminářích. Takže pan Junický vlastně představoval tuto dopravu zde, protože už téměř 2 roky Spojené emiráty se zajímají o naši dopravu. Tuším, že 3krát nebo 4krát navštívili vlastně ten náš polygon, aby si představili, že tato technologie opravdu je funkční, reálná a je provozu schopná, tak vlastně navštívili tady ten náš polygon. A právě z toho vznikly ty předobjednávky a vlastně i výstavby v těch Spojených arabských emirátech. Jinak tato značka RTA, tady ta, co je tady zvýrazněna, tak to je společnost, která se zaobírá rozvojem dopravní infrastruktury v Dubaji. A vlastně ta bude i vystavovat nebo realizovat výstavbu naší dopravy v Dubaji. Ale to tady i uvidíte na dalším slajdu. Proč tady mám tento obrázek? My jsme do Minsku letěli při přestupu i tímto letadlem vrtulovým a tady je napsáno, že tady je cestovní rychlost 660 km za hodinu. A co naše doprava teď v tuto chvíli právě je, řeknu, před tou certifikací. A sami jste viděli, že i tento 6-místní unibus, já se vrátím zpátky, tak je tady, který se ještě necertifikovaný, ale pohybující se na této pevné estakádě, tak se pomalou rychlostí pohyboval sem a tam při naší návštěvě ekotechnoparku.
Tak tady vidíte, že je připraven na tu certifikaci 500 km za hodinu, je tady pro 6 osob, ale prosím vás, ta technologie, která je popsaná v těch našich brožurách, vlastně využití a kapacitní přeprava těch pasažérů a osob, tak jelikož tyto vozy se můžou pohybovat v několika sekundách vlastně za sebou, tak při té rychlosti a při této sekvenční jízdě přepraví mnohem víc osob, než přepraví to malé letadlo, které jsem vám tady ukazoval na předešlém obrázku. Pan Junický se zmínil, že v Ekotechnoparku nám ukáže další tři typy druhů dopravy. Tak to je jeden z nich. Představte si, že tento traťový systém, to je ten trubkovitý kolejnicový systém, který veze zboží třeba mezi supermarkety a pohybuje se ekologicky, bez fosilních paliv, ve vzduchu, nikomu nevadí a může se třeba přepravovat právě, řeknu, mezi těmi subjekty, které dělají službu pro klienty nebo pro další lidi, pro obyčejné lidi, kteří třeba jdou nakoupit do těch supermarketů, tak si mohou v několika desítkách metrech si vlastně přepravit toto zboží mezi sebou. Dalším překvapením bylo to, že a my víme, že pan Junický je vášnivým rybářem, tak prostě vyvinul Unilight jako rybářskou bárku, která je pro 6 osob. A co mě jako technika velmi zaujalo, tak tady jsou bezpečnostní systémy, v angličtině jako safety systems. A tyto tři systémy najdete jako v klasickém automobilovém průmyslu nebo v nákladním průmyslu, kde je napsáno ABS, ASR a tuším, že i v překladu to tady můžu udělat jako ESP. A teď si vemte, že tato budka, teda vlastně kde se bude přepravovat 6 osob, tak i plňuje tyto bezpečnostní systémy. No a tady už vidíme v Ekotechnoparku je to vizualizace, znázornění reálného servisního úkonu, kdy jeden unikár na té pružné dopravě je nefunkční, a druhý unikár se napojuje tou teleskopickou vidlicí, propojí se, secvakne se a odtáhne nebo zatlačí ten nefunkční unikár někam do servisního depa nebo do bezpečného místa, do nějaké stanice. A tak, jak je psáno v naší Bibli, technické Bibli, 100 otázek a 100 odpovědí, tak se píše, že jeden tento vůz, Unibike, Univint nebo Unicar, to už je jedno, může utáhnout až 6 nebo 7 nefunkčních vozů na těchto traťových systémech. A teď tady si představte, že tady tento podpěrný pilíř je, tady ta kolejnicový systém je 200 metrů, tady je ta stanice, takže teď od stanice 200 metrů k podpěrnému pilíři, tady ty dva unikáry jsou na 400 metrové trati bez podpěry, kde je další pilíř po 400 metrech a po dalším pilíři to pokračuje do stanice, která je 200 metrů vzdálená. Tak teď si vemte, že mezi těmito pilíři je 400 metrů, mezi tím nic. A teď si vemte, že Dunaj je 400 metrů široký. Je to představa o tom, že
jeden pilíř na břehu, druhý pilíř na břehu a v podstatě kolejnicový strunový systém může propojit tyto dva břehy bez toho, aniž by se něco stavilo třeba uprostřed řeky. Já věřím, že je to obrovskou, ale velkou výhodou a teď si vemte i ten náklad, který je, řeknu, minimalizován úplně na ty nejmenší náklady. A tak, jak jsem četl v tom white paper na začátku, že naše doprava je v oblastech bioinženýrství, tak proto tady je i ta ekologická část v tom ekotechnoparku, kde jsou vystaveny nebo kde jsou výsadby od ovocných stromů, běžných stromů, bříz, smrků a tak dále. Tady jsou saláty, mrkvičky, rajčata, papriky, melouny a další, řeknu, zelenina, která se tady pro nás vlastně i pěstovala, protože my jsme si to tady i mohli, řeknu, ochutnat, mohli jsme si utrhnout. A i o tom, že právě je i o tom, že pan Junický má právě ten, jak to říci, patent na výrobu humusu. To znamená 20-30 cm humusu a vlastně pěstování těch odrůd, zeleniny, ovoce, tak se právě může i tady každý přesvědčit o tom, že tato bioorganická hmota, humus, funguje, řeknu, i v období celého roku, kde může mít 2 až 3 úrody během roku. No a jak jsem se i zmínil o tom inteligentním bezpečnostním systému, tak ten se pohybuje po této ocelové strunce. A tady, jak vidíte, ty barevné ocelové tyčky a mezi nimi jsou ty ocelové struny, tak ten vlastně zajišťuje tu bezpečnost kolem našeho ekotechnoparku. A jeden z dalších produktů pana Junického je strunový most. My jsme součástí všech projektů. To, co pan Junický ukáže a eventuálně dá do vínku jiných firem na výrobu, tak my jsme součástí i těchto produktů, projektů, které pan Junický i ukáže po uvedení toho dopravního transportu mezi lidi. Tak a jak říkám, v tom white paperu, tak jak je zmíněno o tom stavebnictví, tak i tyto budovy jsou součástí našich podílů, našeho spoluvlastnictví. A tady, jak vidíte, tak vlastně je v tom white paperu je to nazváno jako živá střecha. Keříky jsou tady, můžou tady růst i ty zeleninové pro ty papričky nebo rajčata. Takže právě tento ekodům je to vlastně prototypem v tom našem ekotechnoparku, kde vlastně on i pan Junický může ukázat, že tento energetický soběstačný dům může fungovat pro normální žití po celý rok. A uvnitř se bude udržovat i v nejnáročnějších klimatických podmínkách, to znamená plus a minus, že tady v tomto domě bude udržitelná teplota něco kolem 22-23 stupňů, což vlastně teď on vystavuje tento ekodům právě v Šarže, kde se realizuje výstavba tohoto ekodomu a kde ukáže těm šejkům a vlastně celé zemi, že v tomto ekodomě se dá žít i v těchto klimatických podmínkách. Jinak na Ekofestu byla vydána nová brožura, zatím je v ruštině,
Teď na Slovensku v sobotu 21., kde jsme byli na konferenci pana Solára, který je ředitelem pro Evropu a jedním z ředitelů ze Skyway Capitalu, tak nám řekl, že tato brožura se bude v nejbližších týdnech se bude překládat. Jinak v této brožuře je už i právě psáno o tom humusu, a je i psáno a je i zvýrazněn ten náš projekt ve Spojených Emirátech. To je z prostředí ekotechnoparku, je to z Ekofestu teď 17.8. My jsme českou vlajku jsme měli po celou dobu Ekofestu nad hlavou a nejen i tam, ale i pokud jsme navštívili město Minsk a místní ulice, které jsme byli, tak jsme i v metru, tak jsme tuto vlajku ukazovali místním občanům, že Česká republika přicestovala do Minsku právě na Ecofest. Jinak tady máme společnost, televizní společnost RBK, která navštívila ten náš Ecofest a vlastně udělala úžasný, ale úžasný čtyřminutový shot, který uvidíte na YouTube kanále, kde si dáte vlastně Ecofest 2019 nebo si tam dáte RBK Skyway a vlastně vyjede vám tento televizní shot, který je v podstatě, tak YouTube kanál je v podstatě celosvětový sociální systém. Takže jsme viditelní. Jsme pro každého viditelní. Druhý den po Ecofestu byl takzvané gala odpoledne. Proč tady toto mám? Tak tady mám to, že tady je přes 30 zemí. Sami vidíte, z jakých oblastí jsou investoři, protože tento program samozřejmě byl připraven pro investory. A bylo to i z důvodu toho, že Skyway Capital vlastně oslavoval pětileté výročí vzniku této obchodní společnosti, která vlastně zajišťuje investice pro mateřskou společnost Global Transport Investment, GTI, která pro nás, pro celou planetu a pro všechny lidi vlastně realizuje tu výstavbu a zhmotnění toho kolejnicového systému, že to je, že to funguje a že to jezdí. Tak jak jsem se vám zmínil v předešlém slajdu, na stránkách rsv-systems.com, kde je tato, přesně vidíte tuto stránku a kde si, když si zmačknete o projektu, tak vám vyjede, tady to je ta nejspodnější část této stránky, kde vlastně vidíte, že je i o společnosti, partneři, zásady ochrany osobních údajů, politika společnosti, tady je politika praní špinavých peněz, AML dotazník, tady je duševní vlastnictví, zásady propojení mezi investory a veřejností, varování před rizikem, kontaktní údaje, všechno tak, jak v podstatě funkční společnosti by měly mít vůči té veřejnosti, měly být vydáno a mělo by být viděno. Tak tady vidíte, že tady je rok září 2015 a u každého toho zeleného puntíku a u této ničky, nebo já řeknu strunky, je to zvýrazněná, je to termínová časová osa a tady vidíte vlastně základy ekotechnoparku a září 2015. Tak a já teď vyjedu úplně na začátek této stránky, to znamená úplně nahoru, a kde je červenec 2019. A tady vidíte v podstatě ty zelené, modré puntíky, které zvýrazňují milníky v tom našem projektu
co se vlastně událo od roku 2015 až do roku 2019. A prosím vás, mezi těmito milníky je 171 událostí, které jsou faktem a nedílnou součástí toho, to, co se vlastně událo. To znamená, tady máte kompletní celou historii mateřské společnosti, která u nás, pro nás vytváří tuto reálnou technologii a ukazuje ji i světu. No a teď si představte, že ty lidi, kteří podpořili projekt v roce 2014-2015, vložili tuto částku. A v této částce je vlastně zohledněno to, že já jsem v roce 2016 vlastně ten jeden podíl mohl mít za nákupní hodnotu, kterou jsem, nebo respektive společnost mi umožnila vyměnit moje investice za jejich podíly, a ten jeden podíl se pohyboval v hodnotě 0,0070 dolarů. To znamená 7 tisícin nebo 700 centů v té mé investiční oblasti, až skončí tato technická věc, tak vám tam ukážu, nebo vám zvýrazním tu výši těch investic. No a v roce, tady vidíte vizualizaci. Teď, co já jsem vám vlastně ukázal na začátku. Já jsem vám ukázal na začátku, že někdo Skyway ukázal nebo dal na webové stránky to, co já jsem, na kterých podkladech já jsem se vlastně rozhodoval, že jsem vložil, řeknu, 100 000 částku do projektu, který byl absolutní vizí, myšlenkou, iluzí. Přesto já jsem se prostě na tom podkladu těch vytištěných stránek, já jsem se rozhodl, že tento projekt podpořím. Ale už v roce 2015, tady je rok 2015, kde vlastně existoval ekotechnopark, brožurka ekotechnoparku, a kde já jsem se mohl i na tomto základu třeba rozhodnout, že v této oblasti, v tomto regionu a v této zemi bude vlastně stát tento ekotechnopark a bude stát, tak jak já tady mám na tom slajdu vypsáno, že tento ekotechnopark bude mít hodnotu nebo výstavbovou hodnotu 300 milionů dolarů. A tento ekotechnopark je dán do 15 etap. Tady byl rozfázován vlastně do 15 etap. A teď si představte, že jste v nějakém podniku, který právě začíná, a v podstatě podle nějakého podnikatelského záměru musí mít nějaké kroky, které se musí uskutečnit a zrealizovat. Já vám tady mohu ukázat z mé vlastní zkušenosti, že pro automobilový průmysl existuje takovýto plán, který má, tady začíná jedničkou, to je jeden měsíc. Když pojedu dál, tak tady je 48, tady je číslo 48. To znamená, 48 měsíců trvá výroba jednoho druhu vozidla. A teď si vemte, že tento plán je nějakým způsobem implementován do výstavby Skyway. A teď já vám tady takhle ukážu, abych tak nějak to. Teď si tady
Vidíte ty trojúhelníčky červené a modré? Tak to jsou různé kroky, kterou společnost vlastně musí udělat tak, aby vlastně z toho modelu, který já jsem vám ukázal na tom slajdu, z toho modelu, aby vlastně z toho vznikla tato reálná doprava, která je tady za mnou. Aby vzniknul tento reálný unikár. Takže ta představa toho, že pan Hunický přesně velmi, ale velmi dobře ví ty posloupnosti a ty vektory, které musí vést k té realizaci, tak tady to trvá 5 let, 48 měsíců. A vy, co teď vidíte z toho záznamu, nebo teď v tomhle online vysílání, tak máme 11 druhů dopravy, které jsou hotové a certifikované, a máme 6 druhů traťových systémů, ale za 4 roky máme tyto systémy viditelné a představitelné pro veřejnost. A samozřejmě i v roce 2013 nebo 2014 začalo takzvané lidové investování, nebo v překladu sdílená ekonomika, nebo takzvaný crowd investing. A jedeme tedy dál. Tak. A tady vidíte ty 4 roky. 2016, bláto, bahno, tady nějaká budova, z toho trčející železobeton nebo nějaká železná armatura. V roce 2017 vidíte funkční ekodům a tady asi 800 metrů traťového systému pevného estakádového. 2018. My se už v tomto systému můžeme projet. A v roce 2019, tak tady, jak vidíte, je ta pevná estakáda, ta je tady, jak vám tady ukazují tou červenou střelkou, tak vedle něj už se staví právě ten 6. traťový systém, který by měl ukázat kontejnerovou dopravu a vlastně přepravu kontejnerů nebo námořních kontejnerů, které by splňovaly určitou množství tun, které tato pevná estakáda bude moci přepravit. No a Marina Gorka, Bělorusko, je to 60 km od Minsku. Tady to zřejmě moc není možná viditelné, ale tady je 1 a tady je 17. Je to ekotechnopark. A teď tady v těchto kruzích, nebo v těchto, vidíte v podstatě to, co bylo vystavěno za naše investiční příležitosti, které nám pan Junický zhmotnil a vlastně ukazuje, že tady na tomto ekotechnoparku všechno je viditelné a fungující. Jinak tento tankodrom, vlastně tam nebylo nic, tam byla zelená tráva. A tento inženýr, stavební inženýr, stavěl nebo postavil na zelené louce. Vemte si, že to je prostě park, z kterého budou i plynout ty finance. Protože tady se budou přijímat ty velké investoři, kde se budou podepisovat ty velké, obrovské kontrakty za 100 milionů dolarů. To znamená, i tento ekotechnopark pro nás bude vydělávat finance. To znamená, my jsme i tou součástí tady toho ekotechnoparku, kde se budou zhmotňovat ty adresné projekty. No a
V předešlém slajdu jsem vám ukázal tu vizualizaci toho ekotechnoparku. Tohodle toho. A teď pán Junický stojí před druhým úkolem výstavby ve Spojených arabských emirátech v Šarže, kde stojí opět před velkým, ale obrovským úkolem postavit druhý inovativní Skyway centrum pro veřejnost. Dokážete si představit, co tento člověk pro nás znamená? Co vlastně nám, jakou vírou a jakou silou za tím úspěchem a co vlastně, co má v zodpovědnosti pan Junický to, že mu plynou naše finance a naše investice na to, aby vlastně on tento druhý inovativní centrum Skyway zviditelnil pro arabský svět. Tady vidíte i ty námořní kontejnery, které se pohybují na té pevné estakádě, jak v návěsu, tak i v závěsu. Tady už vidíte tu kotevní podpěru, která je sundáno lešení a pracuje se už i na dalších pracech. Tady je postavený ten ekodům, kde je ještě, řeknu, průhledná střecha toho ekodomu, ale na dalším slajdu, který já vám ukážu, tak tady už vidíte ten ekodům, střechu zakrytou, kde se zřejmě už instalují nějaké elektrické rozvody. Na těch kotevních podpěrách už se svařuje, takže je to další beton, další práce, už to není jenom o tom betonování. Tady vidíte střechu té kotevní podpěry. No a tady vidíte v Bělorusku, v Minsku, tu další budovu, která se vystavila a která vlastně bude pro to uspokojení těch sériových objednávek, které už v tuto dobu existují. Jinak tady v popředí, tady v tom bílém, je manželka Nadežda Kosarová, pana Junického, která vlastně je tou marketingovou ředitelkou pro společnost Global Transport Investment a vlastně je i tou nedílnou součástí celého projektu a vývoje. No a jaké budovy máme? Pardon. Vidíte, jaké budovy máme a v kterém sedí už přes 1000 pracovníků, specializovaných pracovníků, logistika, nákup, inženýři, právníci a další odvětví, které se vlastně musí v dnešních dnech s tou naší společností i propojit, protože pokud chceme být tou nadnárodní globální společností, no tak samozřejmě potřebujeme i tu lidskou sílu pro to, aby jsme fungovali pro celý svět. No a tady jsem ještě vám ukázal i právě řeknu nebo přiblížil tu první technologickou výrobnu pro naší traťové systémy a tady je ta nová budova, která je teď nově otevřená a postavená vlastně pro uspokojení vlastně prvních sériových technologií. A tato budova nebyla, prosím vás pěkně, i v 15 etapách vůbec, ale vůbec plánována. A v těch 15 etapách nebylo spousty věcí a situací plánováno. I to, že před téměř 2 roky jsme začali plánovat nějaké adresné projekty, takže to v těch 15 etapách nebylo, ale nebylo vůbec zdůrazněno, zvýrazněno nebo vůbec plánováno. No a
Je to úsměvné, když tady vidíte, kde začaly obrovské, gigantické firmy, které ji teď v tuto chvíli zaujímají nejpřednější místa na veřejných trzích, kde začaly a jaké měly budovy. Je to úsměvný obrázek? Ano, já věřím, že ano, a i nad tím se dokážete i povznést a pousmát, že my v 21. století s naší technologií zaujímáme jiné prostory, zaobíráme jiné prostory a samozřejmě i máme i jiné technologie. Naše podkladové aktivum vzrostlo už na 56 milionů dolarů, což je více než má největší traktorová výrobna nebo stanice, výrobní závod v Minsku, a máme téměř srovnatelné podkladové aktivum, jako má Běloruská národní banka. Rosteme, prostě jenom rosteme, krok po kroku. Proto máme na to těch 15 etap, které jsou tím vektorem k úspěchu, k dosažení úspěchu toho, aby jsme se dostali právě na ten veřejný trh. My říkáme, a tak, jak se tady v tom dalším vstupu finanční možnosti, my říkáme, že ve chvíli, kdy občan dostane ten rodný list, tak se může spojit a propojit s tou naší společností, takzvaným dětským programem nebo studentským programem, který i naše společnost pamatovala a vlastně, jak to tak nějak říct, mi vždycky nějaký ty slova vypadávají, vystavila i pro tyto nejmenší občany. Jsme ve 13. etapě, třetí fázi. 14. etapa klepe na dveře. V informacích by 14. etapa mohla nastat někdy kolem koncem října nebo počátkem listopadu nebo v polovině listopadu. Ale je to stále všechno bráno podle plynoucí dynamiky investic do právě těchto etap, do výstavby ještě ekotechnoparku. A samozřejmě máme, konečnou etapou je 15. etapa. To znamená, jdeme do finále. Na stránkách RSV, tak jak jsem se zmínil, /systems.com, tak je tady nádherná vizualizace toho, že tady vidíte rok 2014, až 16, to znamená design, to znamená výstavbu toho ekotechnoparku. Pak tady máte 2.15 a 2.16, kdy vlastně prochází nebo provází se výstavba Skyway centra ekotechnoparku. V roce 2.17 a 2.18, ano, to, co vlastně v těch 15 etapách nebylo vůbec zohledněno, tak už se provází nějaká komercializace, to znamená podepisování předobjednávek na poptávku naší kolejnicové dopravy pro veřejný trh. No a čtvrtá fáze výstavby, no tak to už je ta výstavba ve Spojených arabských emirátech v městě Sharjah, kde vzniká teď v tuto chvíli právě už druhý reálný projekt Skyway inovativní centrum v Dubaji. No a tady, jak je to napsáno, myslím, že je to velmi srozumitelné, že investice projektu je realizována v 15 etapách právě se sníženými slevy na tuto akci, na tuto výstavbu, na tuto realizaci. A právě teď jsme v té 13. etapě,
kde je rozmezí právě ty slevy, které tady jsou, nebo respektive v překladu diskont nebo sleva, která je pro nás dána, tak tady je rozpětí 16 násobků až 75 násobků tohoto, co můžeme získat právě od společnosti. To znamená, při větším vkladu získáváme 75 násobnou slevu oproti tomu, to, co vlastně se plánuje a bude tou garantovanou nominální částkou, která bude při vstupu na veřejný trh, a to je 1 dolar. Teď v tuto chvíli ještě máme možnost právě získání toho podílu za ty centy 0,02 dolaru. To je asi zhruba takovej ten průměr, který můžeme za ten jeden podíl v dnešní době ještě získat. A právě v této 13. etapě je rozmělněno, prosím vás pěkně, je to jenom překlad Google, takže mluvíme stále jenom o podílech, které jsou uzavřené touto společností, která emitovala tyto uzavřené podíly soukromé kapitálové společnosti vlastně tím lidovým veřejným investováním. Takže tady v této etapě ona rozmělňuje 2 miliardy podílů, které jsou vlastně tou dynamikou a tou zajištění těch investic na výstavbu toho ekotechnoparku a vlastně dalších kroků, které jsou i propojené právě třeba s tím s tím Skyway centrem v Dubaji nebo v Šarži. Velmi krátce, jaké jsou regule vstupu na veřejný trh? Prosím vás pěkně, tady je jednička. Naprosto základní jsou informace, které plynou pro investory. Předvedl jsem vám, ukázal jsem vám ty informace, které jsou teď v tuto chvíli pro vás jednoznačné a v reálu viditelné. Položte si tu otázku, jsou to jenom informace, ale jsou to naprosto základním pohybem pro nás, pro investory a vlastně i pro další veřejnost. To je esence, pohybo, nebo jak bych řekl, voda. Voda do toho šálku kávy, že to je tou jednoznačnou, tím jednoznačným základem proto, aby jsme to vlastně ukázali tomu té veřejnosti. Za druhé, transparentní struktura společnosti. Transparentní společnost, to znamená, já nevím, i ty budovy. I ty budovy jsou jednoznačné, transparentní, vytváříme tam strukturu společnosti. Máme více jak 1000 zaměstnanců, které jsou tou speciální jednotkou pro to, aby jsme samozřejmě tu společnost dostávali dál a dál a vytvořili ten úspěch. Za třetí, jasné definované plány, cíle a strategie. V tuto chvíli, prosím vás, máme jasný vektorový plán 15 etap. Stejně tak, jako má jakákoliv automobilka ve vývoji, řeknu, 48 měsíců, kde musí splnit určité úkoly v tom, aby z toho modulu vypadl na té sériové lince, vypadl ten vůz pro zákazníky, pro klienty. Tak tady my máme těch 15 etap. Za čtvrté, účetnictví dle mezinárodních účetních standardů. Už od roku 2016 předáváme hospodářský výsledek a vlastně předkládáme i tu daňovou úlevu, kterou vlastně naše startupová společnost, která je tou uzavřenou společností a vlastně soukromou kapitálovou společností, tak odevzdává
ten určitý obnos peněz právě za to, že fungujeme, že k nám ty investice plynou a že je i tímto způsobem my můžeme tímto způsobem zdanit. Za páté, ambiciózní profesionální management. Už jsem se tady zmínil, máme 1000 zaměstnanců, profesionálů v oblasti právní, inženýrské, logistické a další a další. No a za šesté, nejchoulostivější část procesu vstupu na veřejný trh, kde se střetávají dva pohledy. To znamená emitent jako my, v tom pohledu, který by samozřejmě na tom trhu chtěl utržit tu největší cenu a samozřejmě prodat ty podíly za největší cenu, ale samozřejmě je tady poptávka z toho veřejného světa. A tady by zase samozřejmě ta druhá stránka, ten druhý pohled, ty investoři, kteří by chtěli zakoupit, nakoupit za těch nejvýhodnějších a nejmenších podmínek ty naše podíly. No a to je, splňujeme všechno teď v tuto chvíli, řeknu, že jdeme tím vektorem do 15 etap a to, aby jsme vlastně ukázali tu funkčnost té naší dopravy veřejnosti a vlastně určili na té veřejnosti tu výšku toho podílu na veřejnosti. Pan Junický je všude vidět. Ať si dáte kamkoliv, do jakých sociálních systémů, ať už to je YouTube, Facebook, Instagram, kdybyste si dali Junický Skyway, všude vám vyjede tato reálná osoba, která představuje pro vás vlastně tu ikonu toho, že tento člověk teď v tuto chvíli hýbe, řeknu tím světem, aby ta naše doprava byla viditelná pro ten veřejný trh. Více jak 800 inženýrů a špičkových specialistů vyvíjí a implementuje technologii Skyway. Prosím vás pěkně, každá jakákoliv automobilka, ať už to je Lamborghini, Ferrari, Mercedes, Škodovka, Volkswagen nebo Seat, Audi, tak ta struktura, prosím vás, už je vytvořená. Ale my to tvoříme. I my jsme součástí teď v tuto chvíli Skyway projektu a tvoříme tu nedílnou součást toho, že propagujeme tuto společnost tady v České republice a samozřejmě pokud někdo z Čechů žije v Kanadě, v Americe, v Austrálii, tak i tam tento webinář samozřejmě může samozřejmě doplout a podívat se právě i v těchto oblastech právě na tento program, na tuto šanci, příležitost se propojit s tímto programem. Takže tady je ekotechnopark, Škodovka má polygon, testovací část právě pro všechny vozy, pro konkurenční vozy. Tak i to my musíme vlastně v tuto chvíli vyžadovat. Tak jedeme dál. Ano, tady je smlouva mezi Skyway a Spojenými arabskými emiráty na realizaci 15 kilometrů a 21 stanic v Dubaji. I mediální hvězda z Hollywoodu Steven Seagal nás navštívil v červenci 2019 letošního roku, kde vlastně Steven Seagal se dlouhodobě zaujímá o zdravý život a i o zlepšování životního prostředí a věnoval nám jeden celý den v ekotechnoparku, kde se seznámil jak s výsadbou právě, nebo s fungováním humusu, s fungováním naší technologie a tak dále a tak dále. Myslím si, že to je velmi dobrá mediální podpora pro náš
pro náš projekt touto osobou. No a nejen mediální hvězdy, ale nebo RBK televizní stanice, nebo jakékoliv rozhlasové stanice, které by dělali tu naši propagandu z Skyway společnosti, tak jsou tady i časopisy. Německý časopis Vivanti, který jednou ze stránek vlastně propaguje naši technologii. Tady to mám i to, že jsme i na YouTube kanálech, naše česká vlajka, která je tou, kde je viditelná i z toho prostředí Ecofestu 17.8., kde jsme byli. Časopis Belavie, je to největší letecká běloruská společnost, tady i vidíte. Jinak tento magazín, prosím vás, má asi něco kolem 200 stránek a na některých stránkách se i právě byla propagace našeho Ecofestu, která bude probíhat 17.8. Takže každý cestující v této letecké společnosti a na jakýmkoliv sedadle tohoto letadla, tak pokud si prohlížel tento magazín, tak mohl vlastně přijmout pozvání Skyway společnosti do Ekotechnoparku v den 17.8., kde se konal Ecofest. No a co ta naše doprava zvýrazňuje? Co ta naše doprava řeší? Já věřím tomu, že jsem představil tu naši společnost tak, jak nejlépe jsem mohl a uměl. A tady jenom můj vlastně příběh teď, kdy já jsem jel minulý týden do Přerova, což je asi 230 kilometrů a vyjel jsem z Mladé Boleslavy, jel jsem po silnici první třídy. Tuším, že teda je to první třída jako hlavní silnice, pak máme dálniční typ nebo silniče dálničního typu. Teď netuším, jestli to je teda první třída v tom překladu, ale 230 km jsem jel necelých 6 hodin. Uzavírky, zácpy, kolony, jsem tam nějaká šťouchanice, broušení vozovek na hlavní silnici a teď samozřejmě tyto kontejnéry byly na těch kamionech. Tak teď si vemte, že bychom tyto kontejnery mohli posadit na tu pevnou estakádu a mohli se pohybovat právě v tomto prostředí nadúrovňové dopravy a i velmi rychlým způsobem by mohli se dostat v co nejrychlejším a nejkratším čase právě k zákazníkovi. Tento slide mám i právě převzatý z té Belavie, z té letecké společnosti, z toho magazínu. A jak já říkám, jenom to je moje představa, samozřejmě jsou to moje úhly pohledu, že to, co už je vytvořeno, tak to nemůžu ovlivnit. Nemůžu to nějakým způsobem, ať už přijde k nějaké erupci tohoto kopce nebo této sopky, tak to já nemůžu ovlivnit. Ale to, co můžu ovlivnit, tak můžu teď spolupracovat a podpořit Skyway společnost v té budoucnosti, ve velmi krátké budoucnosti a mohu propůjčit tu moji důvěru nebo vaši důvěru mohu propůjčit panu Junickému, který vlastně stvárňuje tu naši dopravu pro lidstvo, pro planetu, pro šetření životního prostředí, proto, aby my jsme jeli jenom tak jako odletím, odbočím. Cestovali jsme, měli jsme přednášku v Přerově před 2 dny a jeli jsme večer mezi 10. a 3. hodinou raní. A já jsem napočítal, věřte tomu, já jsem napočítal 10
mrtvých těl zvířat. Nevím, co to bylo, protože to nebylo k rozeznání. Ale teď si vemte, že tento náš polygon je to pracovní výška. Ale pokud se to bude pohybovat 3-4 metry nad zemí nebo 10 metrů nad zemí, stejně tak jako tady vidíte tu strunu, která je tady, tento pilíř je 13 metrů nad zemí, tak nemůže ovlivnit ty jeleny, srnky nebo kohokoliv ještě menšího, psa, kočku, nemůže ovlivnit tak, aby se vlastně tento náš nejbezpečnější systém mohl s těmito dalšími bytostmi naší planety, aby se mohl nějak srazit. A tady vlastně i pan Junický právě ukazuje ten další bezpečnostní systém, že kdokoliv a cokoliv se objeví před naší technologií, tak se buď zastaví, nebude pokračovat, i když to bude třeba osoba skrývající se za nějakým sloupem, tak tento náš vůz se nerozjede, dokud nezjistí nebo nevyhodnotí to, co to je za člověka, nebo co je to za zvíře, nebo za spadlý kmen, tak se nerozjede, prostě se nerozjede. A ještě nejlepší je na tom to, že pokud se ta osoba nebo to rozeběhne vlastně zpátky proti tomu našemu vozu, tak začne couvat. A ukažte mi v dnešní době nějakou technologii, která by začala před nějakým nebezpečnou situací couvat. Nebo prostě jet jenom zpátky. Já takovouhle technologii v dosavadní době neznám. Ano, automobilový systém má nějaké prvky na automatické zaparkování vozidla, ale furt tam musíte mít ten plyn zmačknutý, nebo tam musíte přehodit tu rychlostní páku na nějaký první rychlostní stupeň nebo zpětný rychlostní stupeň. Takže stále je to v podstatě ručně ovladatelný. Tak komu dát tu důvěru, to, aby se tato nejbezpečnější doprava, která se teď v tuto chvíli vyvíjí panem Junickým, aby jsme ji ukázali a dokázali implementovat na celé zemi. A tak, jak pan Junický prohlásil, nejsem Bůh, nedokážu věštit z křišťálové koule, ale jsem inženýr. Mám několik vlastně rozhledů, výhledů v té mé sféře životní dráhy, tak mám několik patentů a vynálezů. A já umím v té správné kvalitě a v ten správný čas odvést tu svoji práci tak, aby byla bezpečná, přijatelná pro celý svět a ukázal to takhle lidstvu. No a já jsem se vlastně na tomhletom podkladu vlastně rozhodl. Dal jsem mu tu důvěru a zainvestoval jsem v podstatě během 2 hodin jsem zainvestoval 150 tisíc korun. Koupil jsem si nějaké investiční podíly té společnosti a vlastně do dnešního dne, do této chvíle podporuji společnost Skyway prostřednictvím webinářů, přednášek, setkání, schůzek, telefonních kontaktů a další a další. Takže já bych vám touto formou poděkoval teď za první část, která je, řeknu, takovou tou představou to, co je ta technologie, co je to za člověka, co umí ta naše technologie vůbec. A teď bych to předsvaknul na finanční záležitost a řeknu, dám
to v nějakém v nejkratší chvíli. A jenom to, že se tady zmíním, že Apple v nějaké fázi začal. Byli to 3 lidé, Facebook, 1 člověk, Google, 2 lidé z Izraele, čínský občan, který uvedl Alibabu na veřejný trh. A my říkáme, že pan Junický už v dnešní době bude tou další nejznámější osobou, která bude na tom světovém trhu tou nejznámější osobou v té, řeknu, dopravě, v té inovativní dopravě. A jinak existuje video, kde tyto společnosti, třeba tady Apple, který byl tady někde v těch nejnižších oblastech, tak i Apple vystoupal od roku, já nevím, 2010 do roku 2018 na ten stupeň nejvyšší. A kde tady bude třeba společnost jako obchodní společnost s názvem Skyway, tak bude začínat třeba tady i v této oblasti a bude postupovat po těchto žebříčcích stále výš a výš. No a tak jak já jsem tady, máme investiční balíčky, které jsou platné teď ve 13. etapě, ve 3. fázi. Já jsem tady vzal, řeknu, takový ten nejběžnější balíček, který v dnešní době je takovým populárnějším, tak je to za $1000. Ta modrá tabulka nebo to modré okýnko uvádí to, že je to $1000 a já si vlastně za těchto $1000, za zhruba asi v přepočtu za 23 tisíc korun, tak si pořídím 33 tisíc podílů. To znamená tady, jak vidíte, tu číslici 33, tak to je vlastně násobek toho té slevy, protože tady je sleva, v češtině sleva, neboli v angličtině discount. Je to sleva, za kolik vy získáte za ten váš hlavní vklad, že získáte ten slevový násobek v tomto balíčku, to znamená 33 násobnou slevu oproti tomu, to, co vlastně vy dostáváte nebo máte jednoznačně potvrzeno černé na bílém v konvertibilní smlouvě, že jste nositeli nominální hodnoty $1. To znamená, že při vstupu na veřejný trh budete mít nominální hodnotu $1, tak si představte, že za $1000 získáte $33 000, což je v přepočtu cca asi tak nějak cirkulující asi 700 tisíc korun dle platného kurzu. No, ale Facebook vstupoval v roce 2012 s dolarovou hodnotou. Dolar. A v roce 2014 měl 50-násobnou hodnotu. To znamená, za jeden podíl Facebooku byla cena $50. Představte si, že za 3 roky, nebo za 5, nebo za 10 let, tam bude také ta 50-dolarová hodnota. Vyplatí se počkat? Řekněte si sami, položte si sami otázku. Vyplatí se počkat 3, 5 nebo 10 let, kde z částky 23 tisíc korun budete mít 700 tisíc korun? Já jsem, aniž bych to věděl, než mě potkal Skyway projekt, aniž bych to věděl, tak jsem zrušil penzijní fond po 16 letech, kde jsem dostal po 16 letech 160 tisíc korun. Já říkám, vyplatí se počkat sám za sebe. To je můj úhel pohledu.
Ale já jsem ten zrušený penzijní fond vložil právě do těchto investičních možností, do těchto investičních balíčků. Najednou, na nás, já jsem nečekal. Takže to je ta příležitost. Ale samozřejmě tyto i po 10 letech nebo po 5 letech tyto možnosti, tyto získané podíly vám budou generovat profit, peníze a budou vlastně tyto podíly budou pracovat za vás v této technologii, v této společnosti. To znamená za každou prodanou vstupenku, za každou prodanou jízdenku, za každý průjezd stanicí, kdekoliv na světě, tak vlastně vám budou plynout investice, profit. Samozřejmě jsou zde i prémiové investiční balíčky, které jsou, řeknu, velmi, velmi vysoké, ale velmi lukrativní pro ty investory, kteří čekají za těmi dveřmi na to, co se vlastně bude dít teď každý den. Pak jsou tady investiční balíčky na splátky. A já třeba tento investiční balíček jsem teď v tuto chvíli doplatil, kde jsem měl možnost na 10 měsíců vlastně každý měsíc dát $500, což je zhruba asi 12 000 korun. Takže já jsem v tuto chvíli uzavřel tento balíček, kde jsem měl vlastně splátku na 10 měsíců. Takže jsem si rezervoval na 10 měsíců tuto vlastně toto množství těchto podílů. A můžu pokračovat dál. Otevřu si další 5000 balíček a budu pokračovat vlastně dál, protože se mi to stále vyplatí. Stále se mi vyplatí v té dané slevě a v té dané výhodě, že si pořizuju několika násobnou slevu, než se vlastně ukončí investování v té 15. etapě. Jak jsem se prosím vás zmínil, máme i dětské investiční možnosti, studentské investiční možnosti, ale neberte to jako bernou minci, jako dogma, že student si musí vzít studentský balíček. Ne, i student si může vzít dětský balíček. V podstatě je to podle výšky té investice, to znamená, jakou zvládne, nebo kdo pro něj zvolí tuto investiční možnost. Jestli to bude pradědeček, babička, dědeček, synovec, neteř, kdokoliv může založit tento investiční program pro dítě nebo studenta, pokud bude mít vlastně ten rodný list do jeho 15, do věku 15 let. Samozřejmě od 15 let pak už je, tuším, že už je to občanský průkaz, takže pak už tyto investiční příležitosti se zvolí jenom z těch investičních příležitostí jakoby pro dospělé. No, je tady velmi lukrativní nabídka, ještě teď v tuto chvíli, která končí, prosím vás, pěkně v pondělí 30.9. končí naším středoevropským časem v 11 hodin v noci, tak je tady jednorázová nabídka na tento EcoFuture, který má slevu 40násobnou. Je to možnost pro investory. Je to tento modrý balíček. Pro nové klienty jednoznačná výhoda. Protože jakmile byste připojili nového klienta, tak vlastně on si může koupit za plnou částku tento investiční balíček, kde má 40násobnou slevu. A teď ještě do 7 dnů funguje a existuje ještě 10% navíc k danému balíčku, pokud se
Nejen, že se zaplatí, ale pokud se i udělá jakákoliv první splátka. Takže si vemte, že tento balíček má ještě navíc 44 tisíce podílů, které stihne do 7 dnů nový investor zaplatit. Ale vy si ho pořídíte za 1000 dolarů, ale máte navíc 4 tisíce dolarů. A ještě v dané etapě si můžete teď pořídit tento opravdu omezený, velmi lukrativní balíček. Pokud by tady, prosím vás, tento balíček nebyl, pokud by tato omezená možnost tady nebyla, vůbec jste ho tady neviděli, ale v dané etapě, teď ve 13. etapě, ve třetí fázi, byste si chtěli koupit tento balíček jednorázově, který by měl slevu 40 násobek, tak byste ale museli dát 2,5krát větší množství dolarů, než je tento právě teď v tuto chvíli nabízený balíček. Jestli jsem to dobře vysvětlil, jestli jsem to dobře vám sdělil teď v tuto chvíli. Přijde nový investor, chce 40násobnou slevu, musí dát 2,5 tisíce korun. Ale jelikož existuje ještě omezená nabídka, teď do 39., tak si tady může koupit tento omezený balíček za stejnou cenu 40 tisíc dolarů, ale dostane tam 40násobek. Takže prosím vás, je to velmi, ale velmi lukrativní nabídka. Já bych toto jen tak přijel. Já jsem se rozhodl do projektu investovat za 2 hodiny. A v podstatě jsem v těch daných 2 hodinách jsem ovlivnil svoji budoucnost. Ale ovlivnil jsem tu budoucnost nejen mé partnerce, nejen její dceři, ale i svým dětem, svým vnoučatům, své babičce. Ve 2 hodinách v podstatě jsem já ovlivnil to rozhodnutí investovat do tohoto projektu. Jestliže máte studenta na vysoké škole, tak my jsme si jenom zjistili, že tento náklad je měsíčně plus minus 15 tisíc korun. A za 5 let to dělá 750 tisíc korun. Může vám to ovlivnit i bydlení, hypotéku, úvěr, cokoliv vám to může ovlivnit, pokud samozřejmě zvolíte nějaký investiční program teď v tuto chvíli. Protože teď si zvolíte nějakou tu možnost. Teď něco udělat jinak. Teď v tuto chvíli. Ne za 5 let. Ne za 10 let. Za 10 let tam bude 50 dolarů. Za 10 let tam bude prostě jenom moje spekulace, moje domněnka. Za 10 let tam bude 50 dolarů. Ale co když tam bude ještě více? A nebo kdyby tam bylo 5 dolarů za 5 let. Ale teď máte tu možnost si to zakoupit za promile. Za promile dolarů. Teď v tuto chvíli. Já jsem tady vlastně dal tu možnost, ano, tady studentský balíček, který stojí teď v tuto chvíli v českým, tak asi, já nevím, 30 tisíc korun, ale můžete si ho dát na splátky, ale získáte 49 tisíc podílů versus nominální hodnota 1 dolar, tak je to v tu chvíli cirka tak nějak kolem asi 1 milionu korun. Ale 5 let studium na vysoké škole vás stojí 750 tisíc korun. Vyřeší vám v podstatě, vyřešilo by vám to teď v tuto chvíli dát 30 tisíc korun a počkat, já nevím, těch 3, 4, 5 let na to, než se tohle zhodnotí. Ale ono to bude stoupat, jako každý firmy, úspěšný firmy, a my víme, že jsme teď v tuto chvíli opravdu úspěšnou firmou, protože už to ukazujeme.
iluze tu už teď není. Co je tou výhodou dětského programu? Jestli můžete, tak si udělejte print screen nebo fotku tohoto slajdu. Jste ještě tady? Tak se přihodilo něco, co já jsem se mi tam ukázal PowerPoint a já jsem ho zmačknul a ono to vypadlo. Jestli to vypadlo, tak až jsem tady zpátky, zde, tak jsem tady cinknul nebo kliknul na PowerPoint, že jsem ho chtěl jakoby obrázek vypnout a asi se zřejmě vyplo celé vysílání. Tak jsem zde, tak jak jsem řekl, vyfoťte si tuto stránku, je to v podstatě ta výhoda toho dětského programu, který všechno v podstatě tady vysvětluje. V tom našem programu Skyway Capital máme i, řeknu, nějaký podpůrný program k tomu, že já to porovnám, řeknu, s mými zkušenostmi ve Škoda Auto. Já jsem začal jako dělník ve Škoda Mladá Boleslav. Tady ve společnosti začínáte jako partner. A samozřejmě z té linky jako dělník, tak jsem postupoval dál jako specialista, jako konzultant, jako koordinátor, jako manažer, jako zodpovědný v podstatě dál a dál a stoupal jsem. No a i tady je samozřejmě daný nějaký partnerský program. No a ten vám umožňuje právě to stoupání v tom našem programu a vlastně i volba toho, že se více a více propojujete se společností a získáváte ty zkušenosti, ty příležitosti v tomto projektu a můžete se i začlenit v podstatě i do takového, řeknu, manažerského týmu tady v České republice a samozřejmě dávat stále propagovat Skyway společnost i třeba, jakmile skončí ta 15. etapa, tak samozřejmě budou tady další a další příležitosti, kterou bude Skyway Capital, řeknu, prezentovat dál, třeba prostřednictvím adresných projektů. Tak asi takhle. No a co máme? Máme nějakou akademii vzdělávání. Máme konference, veřejné přednášky, právě teď probíhající webinář, semináře, team buildingy, retoriku. Ano, i já jsem musel projít školením retoriky, tak, abych dostal, řeknu, ten certifikát na to, že jsem tím povolaným a zodpovědným naši společnost Skyway dále propagovat na veřejnosti a dělat ty webináře, dělat i ty přednášky a vlastně setkávat se s novými a novými klienty, s vlivnými klienty, no a další a další. Mezinárodní školení máme, mezinárodní konference. Tady je jeden
příklad z toho, kde jsme měli vlastně setkání lídrů v České republice. To jsme měli teď na Beskydech. A tady je potom jedna z přednášek právě z Přerova, kde přednášíme, řeknu, jednou za měsíc nebo dvakrát do měsíce, kde přednášíme pro nové i stávající klienty. Pak máme úžasnou a nádhernou hasičskou klubovnu tady v Mladé Boleslavi, kde přednášíme také pro nové klienty. Tady máme dva zrovna nové klienty, tuším, že ještě jeden sedí vedle a s kterými teď v tuto chvíli jsou uzavírány smlouvy o spolupráci. No, takže asi takhle. No a to, že já sám tady mám tuto knížku Roberta Kiyosakiho, který vlastně říká o tom, jak se stát investorem. A tady ta knížka je obrovsky úžasná. Je i velmi, řeknu, náročná na čtení. Ale jednoduše v ní poznáte ten princip toho, jak se dostat do oblasti, řeknu, investora. A i to, co on vlastně tady, co prohlašuje, že ten síťový marketing je tou nejrychlejší rostoucím modelem vlastně celosvětově, tak on to jenom dokazuje. To je ta realita. A to, že i my, řeknu, tímto nebývalým způsobem doporučujeme naši Skyway společnost, že vlastně máme i tento model marketingu, tak to je jenom o tom, jak vlastně těmi našimi malými bochánky investic jsme dokázali tuto dopravu pana Junického vlastně zrealizovat. Jaká je to obrovská síla, masa lidí, která důvěřuje a důvěřovala vlastně této technologii a dala investice do ruky pana Junického a pan Junický nám vlastně prostřednictvím této dopravy, která je tady za mnou v tom reálu, takže jsme dokázali tímto marketingem vlastně tu dopravu zreálnit. Takže já sám samozřejmě jsem řeknu vědomostně chtěl jsem se zdokonalit v tom, že tady něco je, že tady něco existuje a že já si na to i já jako občan můžu dosáhnout. Tady jsou ty knížky, které tady pán Kiyosaki vlastně má. Já tady mám ještě jednu z nich, jak vidíte, Proč jedničkáři pracují pro trojkaře. Úžasná kniha. Opravdu, pořiďte ji, dejte ji vnoučatům, dejte ji dětem, ať si ji přečtou. Fakt je to, jak bych to řekl, je to potřebná knížka pro vzdělání. Tady vidíte, že mám tady bohatý táta, chudý táta, takže mám tady další i jeden další z titulů mladý, bohatý. Takže já ty knížky tady mám, čtu je, studuju je, dozvídám se tam nové a nové věci. Je to krok k tomu se osamostatnit. A co vlastně pan Kiyosaki rozdělil? Rozdělil příjmy do cash flow kvadrantu, do cash flow kvadrantu. A my se pohybujeme teď v tuto chvíli v tom investorském kvadrantu. Je to o pasivním příjmu, pasivní příjem, kde pracují peníze za nás. Tady to je. Používáme, prožíváme
plnou finanční svobodu, kterou za nás vlastně bude dělat ta Skyway společnost. Jakýkoliv prodaná vstupenka, jízdenka nebo cokoliv se vlastně protáhne přes tu naši technologii, tak je postavený vlastně na práci technologie nebo na práci týmu. A jsou zde tady ty neomezené potenciály, jsou jednoznačně. Tady je, prosím pěkně, to, že abyste věděli, že i ty podíly se tváří jako váš majetek. Vaše podíly jsou vaším majetkem. Já jsem tady uzavřel balíček, který měl 37 tisíc podílů. Ten se v podstatě jakoby na měsíc zakonzervuje, než vstoupí do registru akcionářů společnosti, která dává naše podíly do toho lidového investování. Takže tyto podíly jsou v překladu majetkem, naším majetkem. Jenom to, aby i tady bylo vidět, že jsem je tady uzavřel 4.9. Tady v součtu je to 37,5 tisíce podílů, které já jsem si uzavřel. Já vám děkuju za... I s tím výpadkem a vidím, že je i nahrávání stále zapnuto, nebo že se to tak nějak nahrálo, tak věřím, že i ten výpadek tam bude znatelný. Takže vám děkuji, prosím vás, za vaši pozornost, za vaši trpělivost, za to, že jste tu strávili se mnou hodinu a tři čtvrtě a přeju vám příjemný a krásný večer 25. září. A ještě jednou třeba vás pozvat na tu nedělní sešlost Českou konferenci 29.9., která se koná v Brně v hotelu Sono. A o 10 hodin je registrace a v 11 hodin bude začínat program. Moje maličkost vás tam uvítá. A další lídři, kteří jsou tady zodpovědní za tu Českou republiku a propagují Skyway společnost tady pro nové klienty a i pro, řeknu, společnosti, kterým dáváme tu možnost a šanci uvidět tu naší, v představě tu naší reálnou techniku jako potřebnou pro to šetření životního prostředí a i pro další možnosti. Takže mějte se moc krásně, naschledanou a přeji vám dobrou noc. Já se s vámi loučím. Vypínám nahrávání.